Vstávali jsme dneska. Kolik jsme to vstávali? Kolik? V 5, viď? No, se tam modelka počká. Jo, no a ne, to je dobře. To je dobře. Radši 3 než 2. Takže to má mít jenom na osice. Jde ti to 1000krát líp než mě. No a tady to jsou ty okamžiky, kdyby si říkal, takhle mít sebou trochu VD40. Pojď, Tarzane. A tady je hůř o malinko, no. Ale hlavně debilní, když člověka najede ta karabina na ruku, jako. To je takový. V novém místě, že bych tohle strašně nechtěl jít dolů. Jako hrozně dlouhý. Pojď. Tady právě jsme bydle koukali a tam na té stěně, Margaretko, lezli opravdu kuci. Teď máme Pepíka. Ty je krakonoš. Podívej se na tu nádheru. Támhle v pozadí. Steinhorn. Co si tady počnu? Jasně. No tak jedině. Hele. Vrcholový stožár. To je to místo, o kterém jsem mluvil. Že to je to místo, kde máš pod sebou největší díru.
Tak sláva, vůdče. Co nám řekneš, vůdče? Dobrá práce. Počkej, ještě nemáme Pepu. Pepa se tam kochá, ne?